Takže ahoj, vás dneska vítám mého prvního videa a dneska by to bylo tak jedno slovo a na začátek bych chtěla říct jednu věc a to je to, že v příštím videu se vám představím trošku víc a můžeme jít na to. Takže za prvé tvoje vlasy umyté, za druhé oblíbená věc, tablet, za třetí sen z minulé noci, divný, za čtvrté oblíbené pití, kofola, za páté, vysněné auto, nemám. Za šesté, místnost, ve které se nacházíš, pokoj. Za sedmé, tvůj strach, smrt. Za osmé, co bys chtěla být za 10 let, zdravá. Za deváté, s kým jsi strávila včerejší večer, sama. Za desáté, co nejsi, chlap. Za 11. poslední, co jsi dělala, mluvila. Za 12. co máš na sobě, oblečení. Za 13. Tvoje oblíbená knížka, v průšvihu, a ono se to nedá říct jedním slovem. Za 14. poslední, co jsi jedla, sušenku. Za 15. tvůj život, ujde. Za 16. tvoje nálada, ujde. Za 17. tvé léto, nezapomeňte. Za 18. kdy ses naposledy smála, dneska. Za 19. nejoblíbenější výkonová činnost, lenošení. Za 20. tvůj počítač, Acer. 21. pivo, ovocné. 22. zima, narozeniny. 23. dovolená, Bulharsko. 24. na tvé posteli, plišáci. 25. láska, nemám. Tak, to by to bylo celý video. Doufám, že se vám moje první video líbilo a zatím papa u dalšího videa.